se dostanu, jo, jasně, to je zase jako, že mám jít do prdele, OK. Takže. Hlavní quest. Ne. Jo. Mass District. No a tohle mi trekuj, ne? Teď by mi to mělo tarkovat aspoň tohle. Chápu to správně? Jo. Tak. Residential District. Okay. A myslím, že takhle se normální citizen nechová, jako já teda. Ale pšt. OK. Zajímavá budova. No, zatím pro mě jako hudba, pak chvilku nic, pak design. Strašně líbí. Here we are, the lodge. The front door should unlock if you hold up the watch that Barrett gave you. I have messaged the other members of Constellation. They will be waiting for us inside. You have picked up too much matter and become over-encumbered. Okay. Moc se mi nezabývá ta barevná paleta v nás tom městě. Just inside. If Barrett were here, he'd probably tell you that you're part of something bigger now, and he hopes you'll make this place your home. Okay. Já si myslím, že to je schválně akce. Z těch zkazků malých, co já mám, třeba se pletu, to jsou spíš jenom jako fakt moje očekávání, které tak nemusí být. Ale vydal jsem teď nový YouTube video a to je o frakcích a ono vlastně jako Constellation by snad měly být cajk. Já to budu chtít hrát za zlý, ale tohle město vlastně by mělo být vybudovaný, to jsem pochopil, jako na hodně mrtvolách. Jo. Že to má být takový jako lehce řekněme utopický, podle mě. Dobrý den. Cool. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. Would you care to tell us what happened to our friend? Why you're here and he isn't? To můžeme zbalit mimochodem i chatem. Jo, to je balící. Zaútočili piráti a Barrett se mě zeptal, jestli bych vám mohl přinést artefakt. I see. Vasco, verify. All statements made have been factual. Cool. This is just typical. Barrett hands over our ship and our robot to some random employee of that discount mining outfit he uses. Walter. And if we hadn't insisted on installing those emergency protocols, I guarantee you this rock breaker here would be halfway to Neon. To je pravda. But that didn't happen. He's here with the artifact. Thank you, Matteo. Now, let's focus on what's in front of us. Říkají jménama, což by normálně nedělali, ale jenom kvůli nám, což taky taková jako. Did anyone see anything? Hear anything? Už jsem to říkal, diskoška a hudba. Interesting. Similar to Barrett's description of the experience, with less embellishment. There. Are you hearing this? Do you all believe me now? Whether it happened or not wasn't in doubt. But honestly, Country, if you expect us to believe in fairy tales... If this is the greatest mystery in the universe, why couldn't it be part of the ultimate mystery? But gentlemen, can we please focus? Čau, jídlo. Noel, I think it's time we tested your theory. Není, to je od Bethesdy. Let's see. We know the artifacts react to each other. The pieces we already have move when they're in close contact. Now, if we add this new one to the two we already have,
The artifact. If you could place it on the table here. Co za to? Ale Outer Worlds by si strašně rád zahrál, protože miluju Obsidian. A rozehrál jsem to několikrát a při angličtině jsem to nedal. Pustil jsem to většinou po 2 hodinách hraní. Bojím se, že tohle bude lepší. Jakože abych byl zase fair. Obsidian vždycky nejvejš, ale... That's it. Just like the others. And to imagine, we thought there were only 2 of them at first. No těch je mnohem víc, že jo? Oh my god, that's it. They're reacting. Look at how it's coming together. Okay. Ana byla děkuji moc za follow. Arcing between them, no manufactured material in the settled systems can do that. None of them. This proves that... Easy, girl. Breathe. You'll have a heart attack. She's not the only one. If they're coming together, that means there's a set. Built by an intelligence outside the settled systems. Still 2,000 credits for our little wager, Godfrey? You're on, Walter. Well, if we had all the answers, it wouldn't be exciting, now would it? Not to take away from the moment, but what are we going to do about our new friend here? So, are you ready to get to work? See if exploration is the life you want to lead in this little universe of ours? Co víte o těch artefaktech? Co jsou zač? Individually, they're just odd hunks of metal. Another oddity from the uncharted reaches of space. As to what they are, what they're building, well, you'll be part of solving that puzzle now. No, tohle je moc. Já si potřebuji chvilku dát chill. Fair enough, but you need a place to stay in the city, right? Why don't you settle in here? We owe you that much. Come find me when you're ready. Okay. And here, I think you've earned something for bringing the artifact to us. In addition to credits, why don't we set you up with a backpack with some boost capability? You'll need it out in the field anyway. Just mind your head. OK. Dostal jsem 8000 kreditů. Mám bydlení. Mám batoh. Čete. Takhle se žije. Prostě omylem vykopete někde nějaký kus kamene. Nebo kovu, nebo co to kurva je. Přijdete pak, že jo, a tada, tady máš prostě... Tady máš tohle, tady máš tohle, tady máš tohle. Dobře. Počkej, ještě jsem dostal něco v inventáři, ne? Myslím, mám něco. No jasně, ty vole. Ne, to už mám. All. Oh. Navigator pack. Dobře. Kutíku, děkuji moc krát, prosím vás, dejte mu jednorožce, děkuji moc krát za 2měsíční předplacení. Díky moc. Tu teda hotov můžeš jít kam chceš. Let's go. OK, stříbro. Toxín. A level. Tak, do čeho jsme to chtěli dát, čete? No, stealth, jo, jsme to chtěli dát do targeting systému, že jo? Pojďme si, a když bude funkční, dám sem echo. Získali, díky. OK. A mě se nám to nedá do Sims, je to tak. Můžu to tady ukrást? Curious feeling, knowing that you've seen something that no one else has. That you know something no one else does.
Patří, máš nějaké dojmy? Nebo je to ještě brzo se ptát? Ještě asi brzo se ptát, ale... Je to Bethesda, no. Feel free to help yourself at the bar. I don't drink, but I feel like if I did, now would be a good time for one. Mám to udělat? Tak jo. Je mu špatně od žaludku. I feel like I've been waiting my whole life for this. Constellation, the artifacts. Já myslel, že ti That rozstřílím doesn't ksich. sound crazy, does it? Dobré. Zlej run, čete, jo? Zlej run. Myšlec, ahojky. Are you doing okay? I'm not sure anyone really asked yet. Don't want you to think we're focused on the artifacts and nothing else. You matter too. You've done something really significant bringing that artifact here. I'm Mateo, theological scholar by trade, but now, well, an explorer like you. It's really good to have you with us. OK. Čau Patriku, kliknu jsem na stream, hned Oblivion moment, umírám smíchy a s klidem tu hru odkládám, díky. Já jsem musel. Patriku, vítám tě tady, moc rád tě tady vidím. A... jo. Já zkouším, co to dá a hlavně chci hrát oproti Baldurům 3, tak chci tady hrát Zlej Run. Co tě přivádí do Constellation? Well, there was some overlap in interests. I'd spent years searching for religious relics from human history. I had made a really incredible discovery, only to lose it to a greedy corporation. So I tried to steal it back. In the process, I met Walter. Turned out he owned the corporation. After a long talk, we realized we had a lot in common, and I was invited to join Constellation. Okay. Co si myslíš o té vizi, kterou jsem viděl? I'm not gonna lie, I really wish I could have seen this for myself. It's hard to judge otherwise. Díky, Zu. Both you and Barrett saw something. I don't think that's a coincidence. Did it feel like it was trying to tell you something? I don't want to necessarily use the words Doufám, že divine jsi to revelation, ustřihnul jako mimo kontexty, you know, že to je poslední if the replika, co label řekne. fits. A jsi to ty, takže určitě jo, že jo. No, čeština snad nějak bude. Já jsem teď tady testoval, ku podivu na to, že to AIčko nebyla zase tak blbá, ale rozmrdalo mi to kameru během takovýchhle rozhovorů, takže zatím ji používat nemůžu, uvidíme. Jestli to něco znamenalo, ta vize, tak jsem tomu nerozuměl. Okay, that's all right. Maybe you weren't supposed to. Maybe it'll make sense later. We're gonna get to the bottom of this. We just need more data, which means more artifacts. A všechny ty artefakty přišly z jeskyní? Second one was on Kazal, buried the same as the one you found. But the first one, right under our noses for years, sitting in storage, masquerading as an oversized paperweight. Can you imagine potentially the greatest discovery in human history collecting dust? Okay. Take care of yourself. Jsou všichni strašně jako Lately, I find myself spending more and more time. pozitivně naladěný americky, to já Business has nedávám. appealed to me, but this is exciting. Jasně. Well, I suppose calling you a rock breaker may have been a bit out of line. Nazývali mě hůř. Still doesn't excuse it. My frustrations lie more with Barrett, not the first time his shenanigans have jeopardized one of our ventures. Not fair of me to take it out on you, especially since it would seem he made the right call this time. So, let's start over, shall we? Walter Stroud, CEO of Stroud Eklund, member of Constellation, and oft-times grumpy old man. Takže prostě Welcome aboard. tady týpek, co má spousty prachu, rozumím. Dávej si bacha na tu grumpiness, jak se to řekne česky, ne podrážděnost, ale nevrlost, že jo, to je asi ono.
Now, I've apologized. It's on you to accept and forgive. I'm sure we'll argue again. That's what relationships are. Breakage and repair. By the way, in addition to a place to stay, the lodge has a wealth of modification and research equipment. Spacesuit customization, pharmaceutical manufacturing, testing alien substances, the whole thing. Okay. You can even fashion industrial pieces for large-scale projects, if you don't mind extracting a few raw resources from a nearby planet, that is. I'm a fan of self-reliance, so I encourage you to make use of the tools we have to build what you need. Craft or modify an item. Fuck. A tady jsem teda nečekal, že najdu ředitele. Funny thing about companies, you build one sturdy enough, it doesn't need you there all the time to prop it up. Stroud Eklund functions quite well on a day-to-day basis, leaving me time to devote to more esoteric pursuits. For years, I was captivated by the writings of Constellation's founder, Sebastian Banks. I finally decided to do something more than admire from a distance, and so now I call the lodge home, as much as anywhere else. Sandra, čau. Ahoj, prosím tě, ty dialogy nějak ovlivňují hru na základě tvého rozhodnutí, nebo je jedno, co klikneš za odpověď? Myslím si, že občas asi to bude rozhodovat, občas třeba můžeš někoho nasrat. Je tady docela dost zajímavý systém vyjednávání, taková jako minihra, která mě docela baví, nepřijde mi úplně pitomá, chvilku jenom trvalo, než mi to došlo, a to problém byl na mé straně, ne na straně Bethesdy. Tady I'm not getting any younger here. Tady to porovnám s Baldurama 3 a nebude to tak často, jsem si tím skoro jistý. Bude to vlastně jako Railroad, už od začátku je to story vlastně Railroadový. Doufám, že bude lepší, story mě zatím teda nějak extrémně jako nenadchlo, přijde mi totálně klišoidní a dialogy jsou průměrný, ale uvidíme. Možná jsem jenom rozmazlený těma Baldurama. Co děláš ty v konstelaci? Me? Why, I'm the wallet. Peněženka. Someone has to fund all this, and all my success in business doesn't mean much if I can't put it to good use. I don't pretend to have the daring of Ms. Morgan, or the smarts of young Mateo, but I can make sure that they have the resources they need. And, as you've now seen, those resources aren't being wasted. We're onto something big. Kopřivojky, děkuji za follow. Je to přesně tak, úplně základní scenaristická chyba, nebo spisovatelská. Já nemám vůbec motivaci to dělat, jakoby reálně. Já prostě jenom s tím jdu a odklikávám to dobře. Já dokonce ani nevím, jakou mají oni motivaci, jakoby založit takovouhle firmu a dělat to. Doufám, že to rozklíčujeme, jo, ale každý by měl mít kureský důvod, proč si založili takovýhle spolek. We can always continue this some other time. A tím to prostě kulhá na obě dvě strany. Jakože vlastně nedává to moc smysl, no. A co mě štve nejvíc je, že jako třeba vám řeknu, že když jsem hrál Baldury 3, tak to je prostě dialogy a story a příběh a scenaristika, na kterou nemám. Jakože to jsem četl, šel mi nás po zádech, občas jsem byl překvapovaný, přišlo mi to hustý jak svině a věděl jsem, že můj skill scenaristický jakoby na to není. Tady bych to dokázal, jako existuje docela dost jednoduchý jako finty, jak to vylepšit by šlo. Úplně jednoduše. Že to nepsal někdo moc dobrý. Myslíš si, že ta vize něco znamená? Up until very recently, I'd likely have dismissed it as, I don't know, hallucinations. But now, I'm not sure what to think. I don't suppose you have a history of this sort of thing, do you? Barone, budu dělat video. Budu dělat video první dojmu, ještě si chvilku čekám, zkouším, uvidíme. Nic se mi takového nestalo v životě. Yes, I imagined as much. Barrett expressed something similar in his own unique way. I'm no scientist. I leave that to the likes of Barrett and young Noel there. But I think we can all agree there's something unusual going on here. Frankly, this is the most exciting thing that's happened in years.
A co za společnost je ta tvoje, ten Stroud Eklund? We're most well known for ship manufacturing. No expense spared. If you want the best and can afford it, you choose Stroud Eklund. Unfortunately, our success means you'll sometimes see Stroud Eklund ship modules on less than reputable vessels that covet them. Má firmu s nejlepšíma modulama prostě na lodě. Nemůžu stát něco zadáčo od tebe? But they're married to Deimos Star Yards, and those old salts are stuck in the glory days. Jako zase třeba svět mají podle mě dost promyšlený, to z toho je cítit. Jo, že víc makali podle mě na tom světě, protože je strašně vidět spousty frakcí, některý se ovlivňují, některý se znají, teď jsem dostal krásný tidbit, na to mám jako rád. Remember, you're representing all of us out there. Well, taky se mi líbí, to je taková blbost, ale líbí se mi, že když dlouho nic nedělám, že na mě mluví. Ever since I got here, this has felt like home. These people are family. I hope it feels that way for you too. Prostě jsou na mě extrémně milí a jeden jsem objevil tu skovu v jeskyni. Wasn't it? The artifacts, I mean. Sorry, this must all be a little overwhelming for you right now. I guess a lot overwhelming, now that I think about it. I'm Noelle. It's really nice to meet you. And thank you for bringing the artifact to us. Spíše si to stojí za 70 €, protože líbí se tomu, že komukoliv stejně jak někomu Lambo nebo přesně tak, jakoby. Hele, tam jsou totiž dvě věci, které jsou hrozně těžké jakoby k řešení. A zase budu porovnávat s Baldurem a Trojkou, protože tady se mi to krásně hodí jako do krámu, jo. Totiž je hrozně těžké odpovědět na to, jestli to stojí za 70 €, protože to můžeš porovnat podle dvou věcech, kvantita nebo kvalita, že jo. Baldur's Gate 3, vlastně co se týče story a toho, co můžeš jako dál dělat, tak jako craftit itemy a dělat si bázi a dělat si svoji loď a pobíhat po celých Forgotnech a brát tam minerály a podobně, to tam není, je tam jenom story. Story je vlastně maličký v uvozovkách oproti tady Bethesdě, ve skutečnosti docela veliký, ale prostě máš tam třeba jedno velké město. Chviličku, hned se k vám dostanu, paní. A když se někdo zeptá, stojí to za to, tak je problém, že já nevím, co tím myslí. Myslí tím, stojí to za to, že to bude kule rvoucí jak svině a bude to prostě na 100 hodin, ale na 100%. A 100% prostě budete z toho odvařený celou dobu od začátku do konce a konec. Pokud tohle hledáte, tak vám to za to stojí. Pokud ne, pokud chcete spíš víc jako možností, které vám ta hra dává, tak to budete asi zklamaný. Opak je tahle hra, jako zatím teda minimálně, jo? Že prostě jsem si jistý, já doufám, že to story bude dobrý, jsme na začátku, ještě úplně hovno víme, jo? Ale dávám milion možností, jak můžete v té hře ztratit prostě stovky hodin, jo? Jako k 1000 klidně podle mě úplně v pohodě. Pokud tohle je důvod, proč si hry kupujete a podle čeho hodnotíte, jestli jakoby je to worth it, tak do toho, no. Tak, už jdu na to, jsem tu. Ty prej hodně víš o těch artefaktech. Oh gosh, no. I mean that's flattering, but really we're making this up as we go. Until you arrived, we only had the two. And the vaguest sense that there was something more at work. There's still so much we don't know, and that means a lot of work ahead of us. Hra vyzerá dost zastaralá na 2023. Graficky upřímně já to nemám na full, protože si budu kupovat novou grafickou kartu, takže možná to je spíš mým streamem na bole. Jo, že mě by to asi, ultra nastavení neutáhlo už. Zajímalo mě, jaký jako jiný objevitelský věci tady máte, kromě těch artefaktů. Of course. There's plenty of planets out there that no one has ever set foot on, and everything we learn about them is valuable. We have a board where we post anything specific we're looking for. A type of alien flora or fauna, or a planet with a specific quality, like if it's primed to have life but doesn't yet. Mhm. Takže jasně, další věci, co můžeme dělat. You were about to say something, já co jsem o té vizi. Oh, right, that. If we're approaching this rationally, I suppose we'd call them visual and auditory hallucinations.
What you perceived as lights and music could be overloaded neural input, your brain's attempt to make sense of something. Okay. An energy surge, some other phenomenon. Cool. Já se vrátím do vči a dohrám druhý přechod Baldur's Gate a až potom toto. To je moudré, Taroni. A já si myslím, že to nebyly jako náhodné věci, co se mi děli. Tohle to fakt něco mělo znamenat, to, co se mi stalo. Sure. I'm not trying to suggest otherwise. I wasn't there when it happened. I'm just thinking it through. It's okay. Now that this has happened to both you and Barrett, we can know to maybe expect it in the future. Be a little more prepared. Mm-hmm. We're all in this together now, right? Další věc, která se mně docela dost líbí, je, nevím, jestli jste si toho všimli, když jsem to jako v úvozovkách vyčítal Baldurům trojkám, ale v Baldurech vlastně skoro nemáte žádný blbej, teď jsem se blbě přeřekl, ale žádný vlastně jako realistický obličej. A jsou všechny vlastně udělaný, i ty babičkovský mám pocit, jsou všechny udělaný vlastně extrémně krásný. A tady se mi líbí, že strašně se furt jsou takhle proti mně, ale líbí se mi, že jsou všichni jako dost realistický. To vím, že se s tím i starali, je o tom jedno jako jejich video a je to znát, přijde to super. Jak dlouho tady na tom makáš? Well, Constellation's been around forever, more than 50 years now. But we only became aware of the artifacts recently. Barrett discovered the first one about 2 years ago, right under our noses. And he was the one who got this all in motion. Mm-hmm. It's a shame he isn't here to see this. Můžeme vědět, jak můžu pomoct, abyste se dozvěděli víc. Well, right now nothing's off the table. Metallurgical analysis, chemical composition. I'm looking at everything. One thing I'm really trying to improve is my overall database of xenobiology. I don't know if it will help in this case, but the more we know about, well, everything, the better off we are, right? Speaking of, if you're going to be out there looking for more artifacts, you're bound to come across some interesting specimens. Anything organic, I'd be happy to take it off your hands. Okay. Organic stuff, chápu. There's a galaxy chock full of resources. The more data I have, the more thorough an analysis I can do. And if it sweetens the deal, I can pay. Pretty well, too. Walter's pockets may not be bottomless, but they are pretty deep. Mám nějaký organický resources. Okay, let's take a look. Ty tam jako prodávám, jo? Myslím, že to k něčemu je. Jo, to jenom prodávám, OK, chápu. Zapalvíte, čau. A vím, že jsou duté, ano, ty NPCčka, protože jsem byl v nich, ty textury jsme viděli, je to tak. Pokud máš rád hry, kde lutíš všechno a měl asi 400 hodin ve Falloutu 4, tak to za to stojí 100%. Přijde to podobně nebude žádná sláva, tak je pro mě přesně. Není to nic hroznýho, jo, jenom pičuju zbytečně, ale... Sarah říkala něco o tom, že tady můžu zůstat. Planning on sticking around then? Good. I think we can find a spot for you. And along the way, I can give you the very abbreviated tour. Ne. A hudba je skvělá. Hey, have you been up to the eye recently? Haven't gone up there recently. Is everything okay? Oh, I just don't know how he does it. Up there all Poslední, že jo? alone for so long. Z nich, jo. So, People love that kind of stuff. are you ready to get to work? Or was there something else? Okay. We're budu se going to prát be s tou- doing some old-fashioned detective work. The artifacts are relatively inert once they're out of bedrock. That means people can pass them around, not even knowing what they are. Jasně. I've been letting my contacts know to be on the lookout for strange metal objects. Get back a lot of noise, usually. But a tip from the UC Vanguard sounds promising.
Ok, takže se víc dozvím ohledně United Colonies. Jumping to anthropology on me already? Oh, well, good. We all need our own reasons to be out there. But it's not just that. I want to take this opportunity to see how you handle yourself, and for you to learn more about us. Okay. I'm going to be sticking with you for this. We'll be traveling together until we either find an artifact or this lead runs dry. Takže ty a já, dokud nenajdeme artefakt. We'll need to head to Mast. Check in with the Vanguard recruiting office where my contact works. And listen, whatever you were before or whatever you do once you're out there, I don't care. So long as you don't bring UC security to our doorstep. Okay. Every member of Constellation is their own conscience. Understood? Okay. Good. Let's take a little stroll through New Atlantis, shall we? Takže jdeme. Another round of invoices coming in. I hope you are satisfied with the quarters available to you. Počkej, to se na to ještě musím podívat, ty jsou kde? To mě ono. Fuel isn't free, I'm afraid. Station guide. What the fuck? You and I both know you have the credits to spare. Jsem dostal bonus. Nemůžu padat, no, padat a dostanu 5% dolů. I am at your service, Captain. A kde je moje bydlení? Tohle je ono? Ne. Tady se asi vychytávají zbraně a tak. Tady je moje bydlení. Ne. Já už jde tam nový bina. Tyjo, ale oni si nedají pokoj, prostě tady zase udělají takový malý vault. Že jo? Kterém. Hele, see your parents, já tady mám rodiče. Jdeme za mýma rodičema, to je moje speciální záležitost. Tady bych nechtěl žít, ty vole. Je to tady cool, ale nechtěl bych to žít ani náhodou. Ty rodiče totiž mají prej být dělaný procedurálně podle toho, jak jsem si vybral já a jak vypadám. Jo, to znamená, nevím, třeba budou mít ready? Jsem fakt zvědavý. Čau, Ksipe. To je dobře. Střílím do lidí. Ne. Tady nejsou dědičné, fakt ne. Tady bydlí moje rodiče, jo, tak to je cool. Hej! Kde? Skoro, že tahle hra mě i zajímá, ale vyšla v blbej čas. Jakože září, nebo jakože Baldery, nebo jakože... Jak dám pryč tu zbraň? To je jedno. Hoď se rodiče musí zvyknout. Tady asi bydlíme, že? What? Well, I'll be. Honey, we got ourselves a visitor. I'll get the coffee brewing. OK. Ale vypadají stejně skoro. Kecali. Jako jsou trošku jinčí, než co jsem viděl v tom traileru, ale o moc. Not that we're not thrilled to see you, son, but I thought you were under contract with Argos Extractors. Is everything all right?
Dostal jsem nový job v Constellation. Come again? Constellation? Is this one of those candid camera vids? A joke? My child is a member of Constellation. I just knew you were special. Didn't I always say that? That you were meant for great things? Great things. Okay. Ty víš něco o Constellation? Já jsem tě nikdy neslyšel, že bys o ní mluvila. Well, I know what I've read about in the news. The explorers. Years Ano, ago, tak there budeme was a plešat stretch zvlášť s těma where dredama teda. Constellation was in fashion. People would gossip about them all the time. I must say it's been a while since I've heard anything about them, though. Glad to know they're still around. Uvidíme, jak to s Constellation dopadne. Oh, in life you need to celebrate the victories you get. Because you don't know when the next one's coming. Oh, but you didn't give me any notice. If I'd known I'd have your favorite meal in the oven. And your room is just a mess. Although that's how you left it. Easy, honey. Let the boy catch his breath. Why don't you settle in? You know you're always welcome. Okay. Je taková úplně typická rodina, jo? Maminka prostě dělá jídlo, tatínek nevím. Tatínek pičuje maminku. A... I still can't believe it. Constellation. The stories make them seem so exotic, so, well, romantic almost. But how is it for real? You liking it? Zatím dobrý. Playing it cool, huh? To třeťka bylo That's lepší. so you. A čemu na I've tolku got přesně? some news of my own. You are now officially looking at a retiree. Taught my final class last Thursday. The faculty threw me a party and everything. It's too bad you weren't here then. You could have had some cake. No tak super, takže congratulations teda, že už nemusíš makat. I gave it my good old college try. You see what I did there? Enough about that. Anything you want to talk about before you have to go? I mean, stay. Stay as long as you like, but I imagine you're all excited to get to discovering. Prostě mě vyhozuje, ne? Hele, už vám nebudu posílat prachy. Jak se tady máte? Retirement's treating me well, but there are some days I almost missed the class from. Don't say anything to your mom about this, but she got some work done at Enhance. Okay. She keeps looking younger every day, I tell her. Not that I mind. Máš nějaký plány? Atre! Vítejte tady! Děkuju za raid! Koďáku Duto, Atre, čau, čau, čau. Vítám vás, hrajete Vovku, je mi jasný, že HCčko, kdo neznáte Atreho, mrkněte, teď se můžete prokliknout, dát mu follow. Všechno vás tady vítám u Starfieldu, trošičku jsme bojovali s nějakým základním nastavením, ale už jsme to zprovoznili hlavně díky chatu a trpělivosti jak chatu, tak nějak jsme to dali. Takže vítejte, jsme relativně vlastně na začátku, oni zásadně jste nepřišli, když tak gameplay bude na YouTube, takže si můžete ještě tak mrknout. Marčiny si čau čau, vítám tě tady poprvé. Jsme u svého tatínka. Honest to goodness vacation. Nothing too fancy. I've been promising your mom a trip for years, and I got no excuses now. Your mother's been sending me links all day about such and such deals and excursions, but it'll be good to get out. Potřebujete něco? You know, it's supposed to be us taking care of you, right? I'd like to say we'll pay you back the money you sent home. Well, I appreciate it. We appreciate it. More than you know. Anything good to watch tonight? I mean, I want to watch it sometime. Chodí i strojení, to je fakt legrační. I'm planning a grocery run. Interesting. Something you want to discuss later, perhaps? Já jsem tě vlastně vzal za mámou, ty vole, OK. That little octa cracks me up. And it's just cute. Mami, to je nová holka. I still can't get over you being here. And it's not even Mother's Day.
So, máma je docela I napěst. gotta ask, is there anyone special in your life? With you being in Constellation now, I imagine you are quite the catch. Myslím, že jsem někoho našel. I knew it. You have that spring in your step. A mother knows. I won't press, dear. Don't worry. Interesting. Something you want to discuss later, perhaps? I know you didn't live in this apartment long. On to na sebe reaguje, to jsem nečekal. Consider this your home away from home. Your bed is always yours, no questions asked. I mean, well, To mě I will překvapilo. ask questions, Jsem šokovaný. but you can stay here no matter the answers. Jste si mě neusadili? It's complicated. Maybe one day I'll get into it. But neither of us mind moving. I think we both have a bit of nomad in us. I think, though, New Atlantis is our forever home. Mother's prerogative. Just be thankful I don't got the bright lights and interrogation chair. Anything you want to talk about, dear? OK, to je super, že jsi to konečně otočila. Nějaký drby? Well, one of your old classmates made junior VP at Galbank. Their father was bragging for hours. Can't wait to tell him about Constellation. To je takový to, když platíte rodičům 5% ze všech svých výdělků, ne? A nepřemýšleli jste, že byste se přestěhovali někam jinam? Přeci jenom New Atlantis má docela drahý nájmy. Oh, ain't that the truth? With both of our pensions, we still couldn't afford it. But with what you send home, well, we get by. And of all the places we've lived, New Atlantis is just so full of culture and life. Co tady děláte Now teď? that we're both retired, you mean? I keep trying to push your father to do things. Dance lessons, vacation, take some Trošku jim to courses. spoceru, no. I'm really interested in early colonial art. But he's just happy as a clam reading in his chair for hours. Wants to know the history of every little thing. It's nice to have time to do both, though. OK. Talking with you has made my day. I'm being Tak, ty jsi serious. moje holka. Pojdeme na You dět. need to talk to John Tuala in Mast. Couldn't we... I don't know. You've been loafing around the house all day. Neřvi na mě, You mami. should get some exercise. Mami, drž hubu chvilku, děkuju. And how has that worked Mami. out? We are going for a walk. Dobře, jděte do prdele. Můžu si zeptat na něco personálního? Sure, go ahead. Co to je všechno? Tohle jsou personální otázky? Osobní? Jaké my se ani vydělali? Přesně, počkej. No tak to je asi všechno, no. I hope you got something out of that. Moc ne, ale... Bye bye. Tak. You've been given a precious opportunity. Nepošleme je do hajzlu? Seize it and never look back. Když si přišlo panictví, to vím, že asi brzo, ale... Myslím jiný nápady. To je manželka, kterou ti našla maminka, ne. Pořád používají engine z Morrowindu, 20 na starý engine a to, že ho přejmenují, tak na to... No, je to 2. Darka, male, je to 2. Pošleme do hajzlu hned, je to Dark. Just so you know, Dark Run. your mother's missed you. Like a lot. Tak jo. Hele, nejsem si jistý, že vám můžu dál posílat prachy domů. I've told you before, you don't have to. I mean, don't get me wrong. Lord knows we appreciate it. No tak počkej. But we got by just fine before you landed that job with Argos Extractor. Now, I won't lie, this apartment, New Atlantis, I mean, there's no way we could afford to stay here without you. But we can find someplace cheaper, no doubt. Maminka říkala, že ne, ale We'll tak... manage. Když se odstěhujete, budu vás vidět? Not for a long while, no. A move like we're talking takes time. As soon as we get settled, we'd love to have you over, but it could take a long time. Totiž hrozně bojím, čete, že to je všechno, co jsem za ten trade dostal. Jakože to nemá. Já jsem tak troufal trošičku naivně, že třeba
jako přiletím zpátky, vyzabíjím prostě jako zlej strašně moc lidí a oni na to třeba jako, oni to prostě zjistí, že jo, a řeknou mi, ježišmarja, my jsme na tobě slyšeli hrozné zkazky a budu říkat, ne, mami, uvař mi svačinku. Ale zatím to necháme, dám tomu jednu šanci. Stay as long as you like. A jdem do prdele. A přijdeme sem znova, neřeknou mi nic novýho, nezareagují na to, jak já jsem vystřílel spousty lidí a jdu do háje. Aha, zrovna koukám na tvoje video, to 15 půl Baldurů. Benili video, tak to mám radost. Ahojky. Hele, noc. Cool. Je to tak, dlouhým merkem. Děkuju. Excuse me. A děkuji za follow. Ani nevadí, že jsi wanted. No, to ještě uvidíme, kdy se to... To ještě uvidíme, kdy se to probere. Takže potřebujeme mrknout na další věci. Tortusarach kontakt, OK. Tohle hledáme teď. Okay. Já jsem ji ujel? Promiň! What the fuck? Tady? Já jsem ji fakt ujel. Neujel, ty vole. Dobrý, tak nevím. Já si umí hrozně rychle běhat. Si říkám, jestli bych nemohl možná... Zkusíme, jo. Třeba to poseru teď, ale... Stěneme to asi tam dřív, přesně. Počkej, jdu blbě, že? Tamhle, nahoru, OK. Každopádně jsem mega nasranej, mám ultrawide monitor a mám černé okraje, jsem myslel, že tu hru vyhodím z okna. No. Já jsem novo to tady nemohl zase taky zprovoznit nějakou dobu, zeptej se chatu, ale nějak jsme to pak zvládli. Sarah, good to see you. Who's your friend? Hopefully Constellation's newest member. Thought I'd run through some legwork together. Another space explorer. Hey, you ever think of joining up with the Vanguard? Help the United Colonies, earn some credits, even get your UC citizenship? Možná později, nebudu tady vojákem a nebudu to... tady jiné věci musíme vyřešit s konstelací. All right. Can't blame me for trying, right? I mean, I still haven't given up on getting Sarah to re-enlist. It's a game we play. He asks, I say no. Here's what I got for you two. Vanguard volunteer by the name of Moera. Helps patrol the old neighborhood. Sol, Mars, Neptune, you know. The Sol system? Which admiral did he upset to get that posting? He's Martian, born and raised. Not like I can get anyone else to care. Word is he's got some fancy metal ornament he's been showing off to the old grounders. Matches that description Sarah gave me. Kde to Moara? Oh, he goes way back. Think he was recruit number 81 or something. A co se stalo se solárním systémem? You kidding? Lowest posting request rate in the whole fleet. Only thing there the UC cares about is Mars. And no one wants to go to Mars. They want to get off Mars.
OK, tak zatím se jdem pokecat a uvidíme, co nám dokáže nabídnout. Sol system is a lot of planets. Přesně tak, díky. But a vet like Moera will be checking in at Sidonia on the regular. You mean hitting the bars, don't you, John? Hey, nothing wrong with a little refresh between patrols. Můžete mi něco říct o Sidonii? Yeah, bring a coloring book. You get so used to seeing red, you'll forget what blues and greens look like. Okay. Tyhle Sidonia, nebyla Sidonia v tom? Sidonia byla v Fixcomu, ne? Okay. I'm serious about that recruitment offer, by the way. You just come talk to me when you're ready. UC is a good friend to have. Takže jdeme do baru Sidonia. To je dole, jo? Welcome to Mast. If you have an appointment, you may proceed inside. Aha, to není tady, OK. Jo, je tady. Hele. Je to tady, aha. Ježiš, co se stalo? Okay. Jo, to není bar, to je OK. I see. Zmatený jak blázen. Tak, takhle. Tak jo. Tak jdem do lodi, ne? Ne, jasně, my nejdřív ještě je, takže nekecám. Je to bar a pak teprve jedeme do ty Sidonie. OK. Sidonie taky pohoří na Marsu, to jsem nevěděl, děkuju, tak proto. Jasně. Jsme se chytřejší. To rychlé cestování bylo, jak to bylo? No, kurva, to ovládání, ale to jsem spíš jako já, idiot, než... Já bych nerčil něco prozkoumal, ale tohle třeba jako bomba. Tohle je úplně... Ještě nejsem zvyklý tabulátorem z toho vylejzat. Wish that bartender at the viewport would stop complaining to security. Já nevím, jestli to je tím dolů, nebo ne. Musím říct, že obecně prostředí a grafické stylizace mi byla blíže v Baldurech 3, než Starfield a graficky to vypadá uhlazeně tady ve městě, jsem zvědav na další planety, já taky no. No to tady ukázalo, že tady... Na Mars. Tak to je super, že vám to ukážou hned, že jo.
Oprava. Jak dlouho to je? Si mrknu. Jsme chybu bříšek, super. A je to teda, že ten strojový překlad, to, co tam je, tak to už je to správně? To je to 1248, nebo... Mám správnou verzi. Teoreticky. Výraz Sidonie má více významů. Sidonia, kdouloň, je rod rostliny z čeledi růžovité, píše Strába, pěstované pro ovoce kdoule. Sidonia Manca je popsanou oblastí pohořím na planetě Mars. Sidonia, hudební skupina, je italská power metalová skupina cool. Tam nová verze pod tím odkazem v diskuzi. (001) zip. Hadam. Hele, teď si něco dozvíme, čete. In 2150, humanity learned the Earth's magnetosphere would collapse sometime in the next half century, eliminating all life on the planet. Decisive action was required, but the secure transport of an entire civilization would demand a new kind of cooperation, a new kind of courage, and a new kind of union. Thus, in 2159, the United Colonies were formed to make that journey possible. Okay. Just 1 year later, the Galileo, the first of many colony ships, touched down here on Jemison, beginning a new era of human history, the age of the United Colonies. Taky mi přijde divný, že se listo nezničilo samo, přesně. The effort and planning it must have taken to evacuate literally the entire planet. Can you imagine? The logistics alone must have been mind-boggling. A ztrácet se v téhle hře dá hezky, to jako musím nechat, to je super. Ok, já to tady uložím, čete, a určitě dneska jdeme dál, jo. Připomínám jenom, že je tady soutěž za každou 100, za každý 2 suby se do ní dostáváte v neděli, protože tady budu hrát dneska celý den a budu hrát v neděli celý den, tak v neděli potom večer to budeme vylosovávat. Máme do giveaway 1 hru, Starfield, a 1 tričko od X-Zonu. Na X-Zonu mimochodem mám i slevu, cokoliv to tam pokoupíte a dáte slevový kód Karporaci, tak oni budou vědět, že to je ode mě a zároveň dostanete chvilku slevu. To tričko je Starfield, ale velikost L, tak jenom bacha, aby nedošlo k žádným problémům. Já si dám tady chvilku pauzu, protože potřebuju. Dám si kafe, přinesu si vodu, objednám si ještě něco k obědu, takže 5 až 10 minut, jdu si na záchod, biobreak a zároveň během toho udělám češtinu. To znamená, budu doufat, že to nebude rozmlácený, ale úplně v pohodě Izu můžeš když tak nahodit zase, že to je v češtině a budeme doufat, že to funguje. Děkuji, že tady jste, doufám, že tady budete dál. Za chvilku jsem tady zpátky. Já teď jenom vyzkouším ještě B-Rayback scénu, jak mi nefungovala, tak uvidíme, jestli teď, když to udělám jinak. Jestli mi to bude fungovat, tak bude, ale podle mě blbě. Usměješ se na